Tak jo, díky za slovo. Já když jsem si měl připravit na ten příspěvek, tak jsem dostal zadání nějak zanalyzovat, jaká je šance, že se tady v České republice dostanou do parlamentu islamofobové. Tak na to se nabízí taková docela banální odpověď, že se nikam dostávat nemusí, protože už tam jsou. Ale pokud to mám vzít nějak vážně, tak asi by bylo dobré, budeme si udělat nějakou základní analýzu, jaký síly tady působí, tím myslím jak aktivistické skupiny, tak i ty ideologie, které mají nebo které nějak ovlivňují. Úplně na úvod bych teda taky asi tu otázku přeformuloval, nezní ani tak, jestli se tam dostanou islamofobové, ale jestli se tam dostanou rasisti, protože podle mého názoru je potřeba islamofobii považovat za formu rasismu a zároveň je teda taky rovnou potřeba říct, že rasismus je způsobovaný kapitalismem. To zní jako poměrně silný vyjádření, ale když se člověk koukne historicky na to, jak vznikaly různé formy rasismu, tak většinou se tam dá najít nějaký ekonomický důvod v pozadí. A vlastně taky to je ještě další věc, kterou je potřeba říct, tak neexistuje jeden rasismus. To je vlastně taky to, čím se vždycky brání islamofobové, když říkají, že oni nejsou rasisti, že jim jen vadí jako islám a islám se člověk může vzdát a rasy ne, tak jakoby trochu to pravda je, ale z mýho pohledu je daleko důležitější to, že rasismus funguje jako ospravedlnění utlačování určitý skupiny. V tomhle tom to funguje stejně jako homofobie, stejně jako sexismus nebo nějaký jiný formy oprese. A stejně to funguje vlastně i ve vztahu k nějakým třídním vztahům. Tohle se dá dobře ukázat na tom, že vlastně takový první náznaky rasismu fungovaly vlastně za feudální společnosti nebo za toho přirodního feudální do dnešní společnosti, kdy se objevuje zdůvodnění existence aristokracie tím, že má modrou krev. Tohle se objevilo v absolutistické Francii, jestli se nepletu. Protože prostě král na tom ještě může být nějak pomazaný od Boha u té aristokracie, která už nevykonává žádnou rozumnou funkci, se to dá, se její postavení dá jako zdůvodnit jenom tím, že je nějak zásadně lepší než zbytek populace. Stejně tak je tahle stránka vidět u rasismu vůči Afroameričanům, respektive Černochům, která pořádně vznikla až potom, co se začalo zavádět otroctví v USA, nebo ve zbytku světa taky v Latinské Americe bylo silný, a to je vlastně teď vedlejší. Stejně tak se rasismem odůvodňuje špatné postavení Romů, stejně tak je celkem často vlastně vidět rasismus našeho takzvaně prvního světa vůči třetímu světu, protože pokud to člověk jejich postavení nechce vysvětlovat ekonomicky, tak se vlastně celkem jednoduše nabízí to, že ty lidi prostě jako jsou nějak od přírody neschopní se o sobě postarat, tak se mají hodně špatně a my, který schopní jsme, se máme dobře, je to tak vlastně správný. A přesně tohle se dá říct i o současné islamofobii, která vznikla nebo se pořádně rozvinula až v roce 2001 a při začátku války v Afghánistánu a potom v Iráku. Ona v určitý míře, obzvlášť na západě, fungovala už předtím jako reakce na dřívější imigraci, ale ten jakoby opravdový rozvoj zažila až potom roku 2001. A stejně tak je důležité říct, že u toho, pokud jakoby chceme chápat ten rasismus jako nějaký mocenský nástroj, a tak je vlastně v podstatě nedůležitý, jestli je zdůvodňovaný biologicky anebo kulturně, protože ty efekty jsou potom stejný. Prostě řeknete, že muslimové jsou jako kulturně na tom špatně, jako špatně, my jsme na tom líp a proto prostě se s nimi má zacházet jinak než jako s těma správnými Evropanama. Zároveň u tohohle z toho rasismu, u islamofobie je strašně důležitá věc, která je právě hodně zásadně odlišná od českého anticiganismu, a totiž to, že muslimové v tom dnešním rasistickém příběhu jsou ti, kteří chtějí ovládnout svět, což prostě se o Romech nebo třeba ale v Černoších a podobně říct nedá. Tahle stavenka je právě strašně podobná s antisemitismem. V okamžiku, když ti lidi chtějí ovládnout svět,
tak naše kultura vlastně nemá jinou možnost, než se jí bránit nějakými velmi ostrýma a likvidačními prostředkami. Černošské obyvatelstvo nebo romské obyvatelstvo jde vlastně prostě nějakou pacifikovat nějakými policejními opatřeními a to vlastně by může stačit. Nemusí to být jako k těchto vyhodovací operaci nebo k nějakému zásadnímu nevpuštění do toho prostoru, kde se pohybuje ta správná rasa. Tak to by bylo asi jen tak na úvod. Teď bych se už přesunul k té naší ultrapravici, nebo respektive evropský, protože ty pohyby jsou vlastně ve všech zemích dost podobný. Kromě tohohle z toho základního islamofobního příběhu dnešní ultrapravice čerpá sílu, jak to vidím já, asi hlavně ze selhání levice. To selhání levice tady v bývalém východním bloku si asi nemusíme moc popisovat, jednak je tady prostě jakoby ta špatná historie s minulým režimem a potom po vzniku toho současného režimu levice už vlastně od začátku byla poměrně liberální, už jakoby nastoupila na tu cestu, na kterou nastoupila západní levice o něco dřív. A tohle to právě platí stejně tak dobře i na západě, protože když třeba v Británii na některých oblastech mělo BNP velké výsledky, v 90. letech ještě, tak se dělala kontrakampaň, kdy lidi aktivisti obcházeli v tom daném sousedství, prostě normálně zrukali za dveře, promluvili si s nima a snažili se jim vysvětlit, že pokud jako to jediný, co jim vadí, a takže nemají jako dobrý bydlení nebo nějaké podobné věci, takže by měli volit labristy, tak už teď prostě nefunguje a fungovat nemůže. Tenkrát to trochu zabralo, teď prostě po, nebo teď se to zase trochu mění, ale než nastoupil Corbyn, tak vlastně nebylo možné agitovat pro nic jiného. Nebyla žádná alternativa pro lidi, která by se o ně nějak postarala a měla zároveň aspoň náznak parlamentní síly, nebo síly dostat se do obecních rad a podobných institucí. A asi třetí věc, to vlastně z toho smysl do debaty o rasismu Tamáš, pokud se nepletu, je zhroucení maďarský filozof, který dřív vlastně byl liberální a postupně přišel na marxistické pozice, tak to je teze, že došlo vlastně k rozpadu toho nacionalismu tak, jak jsme ho dřív znali, který měl určitý osvobozující tendence, alespoň v době, kdy vznikal, protože hlásal vlastně rovnost lidí v tom národě, tudíž pak šlo nárokovat ještě další požadavky, kromě těch politických. Místo toho se teď stává to, že vlastně se tohleto univerzalistické pojetí národa oklešuje a vracíme se vlastně k čistě k etnickému pojetí nějakého společenství. Což znamená, ale v okamžiku, když máme tohleto etnické pojetí, tak můžeme vyloučit ty, kteří do našeho etnika nespadají, můžeme jim omezit občanské práva a tak dále. On jinak tohleto datuje vlastně taky krok přemu 89, kdy taky jakoby netrpí jako žádnou nostalgii po minulém režimu nebo minulých režimech, ale je tam důležité to, že jakoby došlo k definitivnímu zhroucení nějakého napětí mezi tím západem, který musel jakoby se vyrovnávat s tím, že má k sobě alternativu politickou, byť teda my víme, že ta politická alternativa za moc nestála. No. Takže z tohle z toho pramení současný nárůst ultrapravice. Taky vlastně z toho do značné míry i plyné obliva konspiračních teorií, protože v okamžiku, když se vzdáte nějakého ekonomického vysvětlení, přestanete uvažovat v termínech třídního boje, tak musíte najít jiný vysvětlení, proč svět funguje tak, jak funguje, a nabízejí se vlastně už jenom asi dvě možnosti, buď to nějaký personální zdůvodnění, jakože možná tam existuje jako několik světovářců, který se nás snaží jako ovládat a zničit, a nebo druhý, který býval oblíbenější, teď už se to trochu mění, a to je etnický vysvětlení. Pokud chápete historii jako souboji různých národů a etnik, a zrušíte si teda jakoby vlastně užívaný třídní boj, tak musíte najít nějaký jiný etnikum,
než je to vaše, který může za vaše příkoří. Na což právě historicky velmi dobře seděli Židi, dneska se do té pozice někdy dostávají muslimové, ne vždycky, ale tohle je jen taková odbočka. V USA se právě tenhle ten způsob uvažování na těch konspiračních fondech poměrně rozvinul právě do takové míry, že se uvažovali, jestli je Obama muslim nebo ne. V tohle v českém prostředí naštěstí ještě nemáme. Takže po tomhle úvodu bych se už asi dostal k těm našim islamofobům. Tady mi přijde, že vlastně rasismus celkově v poslední době funguje tak trochu jako cibule. Máte prostě různý vrstvy, které můžete jako sloupávat a čím ho můžete, tak tím je to nechutnější. A což teda neschýmí cibule neplatí, ale jako v jádru pak prostě nejdete jako nějaký jako nepochopení a nenávist. Ale já bych se podíval na ty obaly. Ten první obal je liberální, to je to, co se označuje dost často za novou xenofobii. Je to to, co u nás představuje třeba Konovička a Hampl, respektive BPI, nebo teď alternativa pro Česko. To je jakoby xenofobie, která je teda zaměřená proti muslimům, hlásí se k některým liberálním dobytkům, ale pak jako když se podíváte hlouběji na ty výroky a na to, co tvrdí, tak právě už začnete zjišťovat, že ta jejich liberálnost jako je už od základu celkem pochybná. Že Konvička jako dokazuje to, že není proti Romům na tom, že si koupil romský prostitutky. Hampl v rovnou mluví o tom, že jakoby, ty Romové jsou sice hrozní, ale nejsou tak hrozní jako muslimové, takže jakoby, bychom se s nimi měli spojit a pak řešit ty problémy s Romama nějak jako později. Hrindová zase jako je silně antifeministická, což nám byl vlastně a Konvička taky. Takže to jako už hodně jako zavání nějakým posunem k takový ty starý reakční pravici, ale nedá se to jako by oni přijít, že by takový přímo byli. Je to výhodný pro ně v tom, že jako na to se dají nalákat jak ty noví lidi, jakoby, který mají, jsou jakoby v zásadě liberálové a mají jenom z ničeho obavy, tak přistoupí na to liberální vysvětlení, že islám je špatný, nebo liberalistický vysvětlení, že islám je špatný, protože ohrožuje ty liberální svobody, stejně tak to ale nemůže přitahovat prostě nějaký konzervativce. Jinak ještě, když jsme u toho Konvičky, tak mě je strašně důležitá vidět inspirace English Defence Week. Vlastně on se tedy pokoušel zakládat Czech Defence Week a podle mě je to právě tenhle ten zdroj, od kterého převzal to vykrádání antifašismu, který je v poslední době strašně běžný, protože English Defence Week, na tě je to právě taky dobře vidět, je prostě založena na anglickém chuligánském prostředí, je propojená s ultrapravicí, jakoby tou neonacistickou ultrapravicí, ale jenom částečně. Zároveň zveřejňovala videa, kde prostě hlásili jako Blacks and White, Unite and Fight, což je starý protifašistický heslo, v češtině to používáme jako černý bílý, spojíme síly. Vyslovuje se pro Izrael, to je taky důležitá součást nových xenofobie, že se brání právě Izrael proti těm muslimským, arabským, invazním armádám a podobně. To je právě ten jako zásadní rozdíl proti tý starý, zřetelný. A jinak tedy ještě ten, že ten svík byl schopná vyvolávat pouliční násilí, to se o Konvičku naštěstí říct nedá. Pak je tam ta další slupka, to jsou takový ty welfare chauvinisti, který už jsou rasističtější. To je ve Francii třeba Marine Le Pen. U nás to podle mě nejvíc jako odpovídá Okamurovi, který je poměrně rasistický, když jako pořád balancuje. Což je taky dobrý, že to může přitáhnout těch radikálů, protože člověk odvolá, že? Tak vlastně je přijatelnější pro širší společnost. Zároveň prostě jako by se snaží zavést přímou demokracii, snaží se ten pořád, u Okamury to má velký výkyv, protože prostě pořád není názvy, ale snaží se mluvit i o nějaké sociální spravedlnosti a podobně. Ta třetí slupka, jakoby to nejhlubší, to už jsou ty opravdu názvové a fašisti, kdy jakoby jsou to ten Bartoš, Vandas, prostě Bartoš je český fašista, Vandas to znáte, to asi nemá smysl rozbírat. Zajímavá je generace identity, ale ta je zajímavá ve Francii, v Čechách naštěstí taky ne. To jsou identitáři, já nemyslím, ten
No, prostě to řeknu. To je zase nový směr, teda pravicově smyšlení, který se snaží jako najít třetí pozici, snaží se osamostatnit od toho klasického fashionství s hákáčima, nebo z nás osvědčí hákáčima, a vlastně vrátit se možná částečně k tomu, co bylo na fašismu jako nejzajímavější, k té určitý dynamice a jakoby to vidět na tom, že třeba italský, nebo nevím, jestli to přímo identitáři, ale italský kasapound, který se hlásí podobným myslitelům jako česká generace, identity skvotují a snaží se jakoby tomu dát nějakou dynamiku, nějaký důraz a prostě být takový přitažený pro mladí a podobně. Takže z tohle z toho bych už asi se dostal jenom z hodnocení těch šancí, což bylo původní zadání, dostat se do parlamentu, ty šance jsou naštěstí jako poměrně minimální, se momentálně zdá pro ty jmenované skupiny, protože jediný, kdo má nějaký pořádný výsledky v průzkumech je Okamurova SPD, zároveň se to ale jakoby nedá hodnotit, protože ta dynamika toho širokého hnutí od těch opravdových nácků až po konvičkovce je prostě nepřehledná, pořád jsou rozhádaný, že nejsou vlastně schopní se dohodnout, v případě konvičky se ani nejsou schopní dohodnout na tom, jako, jak budou rozkrádat společnou kasu. A zároveň je ale potřeba říct, že kdyby se dostali do toho parlamentu, tak by to nebylo nic divného, protože všude v Evropě se to stalo nebo se to děje, takže bychom to měli očekávat. Zároveň se dá ale i říct, že pokud se tam dostanou, tak to nezmění tolik věcí, pokud se aspoň trochu zmírní ta dynamika, nebo pokud se začne zmírňovat ta dynamika nenávistná ve společnosti, kterou tady máme, minimálně od krize, ale spíš jako už daleko díl. Protože jakoby tyhle ty ultrapravicové strany v tom parlamentu skoro nic nezařídí. Oni jsou vidět a jsou jako nebezpeční v tom, že jak mají veřejný prostor často, tak můžou víc agitovat a můžou v dlouhodobém výsledku jako několika desítek let změnit tu společnost. Daleko nebezpečnější je to, jak se mění ty mainstreamové strany, což jakoby je asi není tak těžký najít někoho, z koho by se mohl stát nějaký novodobý fašista, nějaký postfašista, jak o tom mluví taky Tamáš, ale zatím nejsou vidět úplně ty jasný náznaky, i když třeba u Babiše, tam se, už je to trochu vidět, že je protiuprchlický, že o Vánocích si čte Sarazína a podobně. Nicméně ještě se nikdo nepřihlásil k nějaký opravdu konzervativní politice. Tohle, co by se stalo, tak bychom měli vážný problém, protože to je přesně to, co se povedlo třeba Orbánovi v Maďarsku, nebo co začal dělat Fico na Slovensku a tak dále. Zároveň je potřeba říct, že tohle je to skutečný nebezpečí, kterému čelíme. Od těch různých ultrapravicových bojůvek se můžeme dočkat různého politického pouličního násilí, který jako bude nepříjemný, že budou zmácení lidi, možná budou nějaký mrtví lidi, ale nezmění to jakoby život naprostý většiny obyvatelstva. Pokud se naopak sfašizují ty zavedené strany, tak prostě se tady postupně zavedeme neliberální režim. Tohle je taky způsobený tím, že, a to je strašně důležitý při té debatě o tom, co máme nebo nemáme dneska dělat, je to způsobený tím, že ta situace, se kterou se srovnáváme s nějakým s nástupem fašismu v 30. letech nebo 20. letech, je naprosto zásadně odlišná, pokud se koukneme na to, jaký síly jsou veře, jak na naší, tak na jejich straně. To je vidět na tom, že prostě dřív existovaly masové strany, dneska máme kartelové strany, máme strany, které se jenom orientují na volby, nic jiného nedělají, ani nepotřebují vlastní členstvo, protože mají státní příspěvky, za ty si platí kampaně. Trochu se to mění teď u nás v pravicových populistických hnutí, ale ještě jsme ten přírok do masových stran neměli. Stejně tak prostě nemáme žádný lidi, kteří by měli zkušenost s válkou, což bylo historicky vždycky strašně důležité, že bylo z toho složit bojový oddíly, který pak reálně rozhánili prostě ty opoziční síly. Nic takového není ani na naší, ani na jejich straně, takže to, čeho bych se bál, je postupní zavádění ze těch už zavedených stran neliberálních praktik a proto
podle mě je potřeba i změnit strategii boje oproti minulosti, kdy si levice mohla troufat, přemýšlet o tom, že dělá svůj vlastní revoluci, že bude čekat na to konzervativní a vyřeší si to sama, což se zase nestalo, protože prostě sociální demokrati se nebyli schopni, nebo respektive stále městí se nebyli schopni dohodnout se sociálníma demokratama. Ale podle mě dneska je potřeba hledat spojence vlastně, kde všude to jde, protože což znamená i mezi lidmi, který opravdu nemáme rádi, mezi liberálníma pravičákama, kteří jsou ale teda ještě pořád liberální. Protože stejně jako my nemáme sílu reálnou sílu v ulicích, tak nemají ani oni. A je potřeba postupně vybudovat nějakou sjednocenou frontu, která by stála proti fašismu. Což se nějak ale nevylučuje s tím, že bychom měli tematizovat sociální nerovnost a podobně, no, což jsou pro nás klíčový témata, že pokud nevyřešíme sociální nerovnost, tak se ani nějak dál nepohneme v řešení nárůstu rasismu, naopak bude se to pořád zrušovat. A tím bych asi zakončil svůj příspěvek a otevřel prostor pro debatu.